Pohádkový podvečer pro místní děti připravilo vedení obce Josefov. Zdejší mikulářská besídka je každoročně plná zábavného programu, který připravují pracovníci obecního úřadu společně s hodonínskou kapelou Countryo. Ovšem nebyl by to ucelený zážitek bez příchodu Mikuláše s čertem a andělem. Ti tu samozřejmě nemohli chybět a dodali už tak svátečnímu večeru kouzelnou atmosféru. Dnešní akce je tradiční mikulářská besídka, kterou tady pořádáme pro naše děti a pro děti našich rodáků. A je to velmi milé, protože jak čerti chodí po dědině s Mikulášem a s andělem, tak tady vlastně to uděláme před tím chozením a mají nakládáno několikrát, mají nakládáno od obce, mají nakládáno od Mikuláše, který chodí po dědině a samozřejmě taky ještě Mikuláš určitě nakládá v těch rodinách, takže ta dnešní akce si myslím, že se podařila. Tak jak bylo řečeno v pohádce, čerty nejsou žerty, ať už peklo bylo nebo nebylo, někdo si ho určitě zaslouží, ale myslím si, že naše josefovské děti určitě ne. Hodonínské Countryo doprovází mikulášskou besídku pravidelně a ani letos nebyly zdejší děti o jejich zábavný repertoár ochuzeny. Zazněly tu koledy jako Pásli ovce Valaši, Rolničky, Štědrej večer nastal nebo Nesem vám noviny. Kapela nejenže odehrála písničky, ale také děti do programu aktivně zapojila. Pracujeme, ukažte, jak umíte tancovat a umíme skákat. My hrajeme po celé republice výchovné koncerty pro děti od mateřských škol až po základní a střední školy, takže se přizpůsobuje ten repertoár těm posluchačům a v tomhletom vánočním čase je to většinou tak, že jsou to ty staré nové koledy z celého světa. Tím vlastně nejenom jako propagujeme tu country hudbu, ale taky ty zvyky, které jsou nejenom tady na Jižní Moravě, ale vlastně po celé republice, kam všude my jezdíme s countryem. V Josefově se hraje dobře, protože jsme tady na domácí půdě, nehrajeme tady jenom pro děti, ale různé setkání se seniory a tak dále. Je tady velice dobrá spolupráce s panem starostou, takže Josefov, ten je pro nás jako domovská scéna. Příchod Mikuláše a jeho pomocníků byl doprovázen dětskými emocemi. Po chvíli se ovšem rozkoukali a nestyděli se s Mikulášem pobavit a zarecitovat mu. Povídám ti, Mikuláši, a tví čertí jinde straší. Tady by tvý hodný kluk, čerte, čerte, ani mu. Peklo, peklo, peklíčko, vaříme si kafíčko. Potom lajem Mariáš, beru vše ty nic nemáš. Ta ale tady zima je, všude sníh a závěje. Občas loví kopita, zima je však nečita. Není pochyb o tom, že besídka v dětech zanechala silné dojmy. Nejen setkání s Mikulášem a jeho pohádkovými kolegy, ale také další aspekty večera. A co se ti nejvíc líbilo? Ty dárky. A co jsi našla uvnitř svého balíčku? Tetovačky. A já se zeptám, ty už jsi velká holka a recitovala jsi taky něco Mikulášovi? A co jsi mu zarecitovala za básničku? Koleda, koleda, Štěpána. Dobře, líbilo se mi tady. A ty už jsi velká slečna, bojíš se čerta nebo už ne? Trošku. Vy už jste velcí, vy už se určitě čerta ani Mikuláše nebojíte, že? Ne, nebojím. Vůbec. Jsem si už dárečky rozbalil. Rozbalil? A co máš vevnitř? Já jsem měl toto kamiona a ještě to, ty vylupovačky z tůko čeládu. Vyzdobený sál, ve kterém nesměl chybět vánoční stromeček, připomínal příchod svátečního času. Ten je nejkouzelnějším obdobím hlavně pro děti.
A my nejen těm josefovským přejeme Vánoce plné radosti a veselení. Vánoce, Vánoce, přichází, vítejte, přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce, přichází, krásné a veselé. Výborný.